Vadilo by ti, kdybych do té Prahy jela sama? Já bych byla klidnější, kdybys u něj byl ty. Jakože tady mám zůstat? Já vím, je to takový blbý. Ale není, já tomu rozumím. No a nechceš se v tom případě na to taky vykašlat? Ne. Karolína má pravdu. Já si to musím vyzkoušet, ať vím, o co se do budoucna ochuzuju. A budeš tam nejkrásnější ze všech. To nevím, ale děkuju. Počkej. Ty vážně pustíš samotnou. No tak to si koleduješ. Ta se ti třeba už nevrátí. Začíná být hvězdou teďka. Jo, no. A podívej, už chytá tu nafrněnou nemoc. Do roka a do dne lomí karetí, odtáhne nějakej blbej, hloupej fotbalista. No. Ale víš, že to by se nahoru hodilo? Aspoň by vás za ty blbý keci mohl nakopat, ty víš kam, viď? No. Zlom vás nebo jak se to říká. Ahoj. Ahoj. Ahoj, papánek. Jo, a toho fotbalistu myslím nevoď. Já se, když tak nakopu sám. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.